Kapely Doctors and Animals. Budu pokračovat v písni, která pochází z repertoáru nedávno zesnulého skvělého country zpěváka Marla Hagana a mám taky naše pojmené zdění pro hodiny. So back to the bar once again. Back to the bar again.
trošku experimentální výzočka na lidi, která hodí, nebo mám se pol sajdu. A teď bude výzočka od jedného folkaře, který se jmenuje Jim Tyson. A výzočka mi vhádlil. A je mimořádně klima. A nekonečná, ale to nevadí, protože tak dobrá výsledka se zaslouží trvá 5 minut a jmenuje se Samuel Jones. Thank you.
Teď bude písnička, která má kandrové pozadí, nahrávání. Je balička Pepsi Klein, která spadla z letadla, nebo se jí potkal. A písnička původně byla poměrně nudná, příštěvá, tomá, smutná. A zde přítomný Zdeněk Rok, a již zmiňoval svůj desku, ji natočil rychle, veselé, živě, pořád a je to rád. Písnička se ujala, jmenuje se Hýzgačí, teda pojďme se na vás Hýzgačí, ale jelikož Zdeněk normální, tak prostě zaspívá jako Hýzgačí.